Není to tak dávno, co jsem začal chodit na východy slunce. Užívat si to ticho a ten klid. Vzpomněl jsem si, že když jsem byl malý, ptali se mě, čím bych chtěl být, až vyrostu. Popravdě ani nevím, jak to uteklo, a já zjistil, že čas na rozmyšlenou je už dávno pryč. Dnes jsem dokončil své 5leté studium biomedicínského inženýra na vysoké. Teď už ale vím, že má cesta bude pokračovat úplně odlišným směrem, než by se na první pohled mohlo zdát. A to je přesně ten důvod, proč jsem se přihlásil do soutěže o Panasonic S1H. Výhra by mi umožnila investovat více peněz do svých cest a věnovat se tak především vlastní tvorbě. Díky kvalitám tohoto fotoaparátu bych se mohl s ostatními lépe podělit o atmosféru neopakovatelných dnů a vyprávět příběhy lidí, které dodávají místům své opravdové kouzlo. Ahoj, já jsem David a tohle je můj příběh.